Dobré, cvičíme v rytme. Co takový? Večerníček? Jo, večerníček! Jo, probujáky, moci! Pustino! Zdravím vás, milí diváci. Máme znovu 10 minut pre seba. Skúčal do toho. A začneme vystupom. A uvolním sa ešte. A znovu postupom. Dnešné cvičenie zameráme na chrbticu, aby sme si uvoľnili a zároveň spravili sebe svalstvo. A stojím, vydávame na a povolíme. A celá povolíme. Ty spacáky budou šustit v noci. Jsem zvědavý, kdo dřív bude. Pepo, já jdu to typoval od tebe, vole. Ty mi hovo doma. Ty to dáš, vole. Ty jdeš hovo. Já jsem tady zeptal, vole. A běž. Mě zajímalo, vole. Jak ty dámy budou vypadat za 30 roků? Jo, za 30 let, vole. Ty vole, kluka naušali. Zdravím vás, milí diváci. Máme znovu 10 minút pre seba, takže skúčal do toho. A začneme postupom. A uvolním sa ešte. Takže stejně máme za sebou teď asi nějaká taková ta sada v podobě nějakého toho beatu.